Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. To musím takhle, že jo? A jako libovolně. Jenom aby to bylo vlastně zároveň vidět ve všech kamerách. Takže takhle nějak. Jo, tak chlapu. Mám půjčený houseboat a mám půjčenou i tuhle tu klapku. Mám půjčený houseboat ne proto, aby se tady děli nějaké nepřístojnosti, ale protože domácí pán Petr Horký je dneska svým vlastním a zároveň i mým hostem. Můžu to tady takhle položit? Můžeš, ano, ano. Tak zajímavě, jak ti je jako hostovi na houseboatu vlastně? Ještě nevím, já ti to potom. Je to takový jako nezvyklý, ale bezvadný je, že každý, ale úplně každý, i to jsou mnohdy jako velmi ctnostní pánové nebo velcí úředníci velkých vlivných organizací sem přijdou a vždycky mají nějakou narážku na to, že jako jestli to není Schmeichel kabinet, že to fakt napadne každýho. No ale tak mezi náma. No, tady můžeš buď tvořit. Ale je to teda, musím říct, jako nesmírně sympatický únik uprostřed Prahy. Já jsem ráda, že jsi svolil, protože já jsem se podívala na civilizaci a viděla jsem tam obrovskou tvojí práci, která je vlastně se táhne v průběhu celých těch let. Záviděla jsem ti některé ty lidi, s kterými jsi mluvil, i tvoje bohaté archivy. A říkala jsem si... Není ti líto, že rozhovor s R.C. Clarkem třeba, jo, rozhovor s Thorem Heyerdahlem a tak dále, že už to nemůžeš nikdy zopakovat s tím, co víš teď a vlastně s tím, že teď vznikly civilizace, ale bývalo by se ti ještě hodilo zeptat se třeba na tohle, na tohle a na tohle. Ano i ne. Ne, protože jsem se od Zikmunda, od Miroslava Zikmunda naučil opouštět věci a připustit nebo pracovat na sobě, abych připustil jejich nevratnost. Protože člověk vždycky si tak trochu říká, kdyby ještě to, ale jako říct si prostě, ne, to je uzavřený, tečka, konec, hotovo. Už nikdy po druhé nepotkám Thora Heyerdahla, nikdy znovu nepotkám A.C. Clarka. A druhá věc, jako je mi to líto, že si s nima nemůžu udělat o vzpomínku navíc. A zrovna u toho Heyerdahla tam to je tak, že já jsem s ním začal točit, když mi bylo 23 a za 5 let on umřel. Ale do těch 25 let jsme se potkávali minimálně jednou ročně, někdy i víckrát. A vznikla tam fakt jakási sympatie. A já jsem celý ty roky si říkal, proč on se se mnou potkává, co on z toho má. Jako nějaký ucho z Prahy, prostě mladý, tam k němu jezdí a takový slovutný člověk si na něj udělá čas. A já tam mám skutečně pocit jako dluhu, nebo ne dluhu, jako pošťáka. Že on mě dal dopis a jako kdyby mě řekl, a až přijde čas a ty budeš vědět, tak ho hoď do schránky. A já mám pocit, že teď jsem ve věku, kdy vlastně mu to můžu zkusit splatit tím, že vznikne knížka. Já mám vlastně největší kolekci rozhovorů s Thorem Heyerdahlem na světě. Jsem k mému překvapení zjistil. Jo. Nemají to ani v muzeu Kontiky, nemají to nikde. A jak se právě s muzeem Kontiky a Sliv Heyerdahl s jeho vnučkou domlouváme, že by vznikla kniha Thor Heyerdahl vlastními slovy. A že ta by snad měla jít jako i do světa a že by měla jako umožnit, aby Heyerdahl promluvil svými slovy, ale vlastně v kontextu dnešní doby, tak jak mluvil tehdy. Že právě třeba o kolapsech civilizacích, o tom, jak bychom se měli chovat, o tom on mluvil v 90. letech a tehdy zněl jak podivín a teďka naopak jako funguje. Já když si vzpomenu třeba na Jacques-Yves Cousteaua a na to, jak monitoroval stav oceánu a v době, kdy jsme ještě všichni jásali, on říkal pozor. Už je to všechno za zenitem, je to všechno špatně, už se to skoro nedá zastavit, dělejte něco. Mm-hmm. Tak proč vlastně, když někteří lidé varují a jsou to hlasy, které jsou slyšet, tak proč je nikdo neslyší? Proč se nad tím nezamyslíme? Proč pořád potřebujeme to svoje pohodlí místo toho, aby jsme se uskromnili, míň topili, jinak přemýšleli, jinak se dopravovali, prostě dělali spoustu věcí jinak? Protože je málo hospodářů. Hospodářů i se svým životem, i se svým tělem, i s tím světem. Já myslím, že ve většině případů všichni víme, co je třeba udělat, ale jenom pár těch, kteří to udělají. Jo? Já jsem teďka tlustej, přibral jsem, protože jsem měl nervy s dokončováním filmu a já vím, že musím zhubnout a natrénovat, protože v březnu jedeme prostě na polární výlet. A
xkrát jsem to dokázal, vždycky se vrátit zpátky, zachovat se jakoby dobrý hospodář se svým tělem, se svým životem, se svým fungováním. A teď jsem zase ve fázi, kdy vím, že to je třeba, věřím, že to udělám, vím, co je potřeba, tam se nic vymýšlet, ale je to o tom, jestli to dokážu. A nikdy to není jistý, nikdy to člověk bezpečně neví. A takhle stejně si myslím, že to je s oceánama, se vším prostě ostatním, s chodem světa, s klimatickou změnou, se stavem zemí a států, že my to všichni tak trochu víme, ale prostě politika a i jako takový ty nepříjemný rozhodnutí velmi často jsou řízený až jako urgencí a nezbytností. Až když jsme v řiti, tak začneme dělat to, co víme, že jsme měli dělat před 5 lety. Já jsem pochopila po vašem filmu, že máme na vybranou ještě trochu, že můžeme některé věci zastavit, zmírnit, ale že to je už jenom na vybraná jaksi výběr mezi kolapsem a řekněme nějakou chytřejší transformací. Kdybychom se bavili o tom, jak špatné to je na škále od 1 k 10, tak kolik bys tomu dal, když 10 je maximum? Já nevím. Já opravdu upřímně nevím. Jsem naprosto přesvědčen, že transformace už se děje. Že už běží, že je nevratná, ale není dokončená. A nebo ještě není rozhodnuto, jaká bude, jak moc bolestivá, nebo jak moc očistná. A teď si myslím, že je vlastně ta chvíle, aby se zúročovali ti dobří hospodáři, nebo aby se zjevovali další dobří hospodáři, v tom smyslu, v jakém jsem to řekl předtím. A když jsem dělal ten film, tak jsem měl fakt jako sinusoidu, kdy jsem si v jednu dobu říkal, je to super, vidím ty cesty, půjde to, a pak když jsem měl totální deprese, říkal jsem si, já jsem neměl přivést děti na svět. Jako až místa má to být takhle těžký jako věci, že jsem si říkal, jako teď to skončí strašně zlé všechno. A teď jsem zhruba tak jako ve fázi lehké eufonii. Lehká euforie nebo lehká naděje, že to jako nějak půjde. Že se i objeví správný lídr někde na světě, že to nebude Hitler, ale spíš Gandhi, jo, nebo Churchill. Já bych sázela na lidi typu Jacinda Ardern, premiérka Nového Zélandu. Protože tam si myslím, že je spousta věcí velmi dobře. A oni, právě Zéland jako historicky ukazuje řadu činů těch dobrých hospodářů. Otázka je, jestli je někdo bude poslouchat. Jestli prostě, jak ten svět řídí přece jenom větší hráči, tak jestli její hlas bude slyšen, nebo jestli bude oslyšen. No. Já jsem měla z civilizace dobrý pocit. Já vždycky, když fandím nějakému svému kamarádovi, aby se mu povedl film a vím, kolik do toho dal úsilí, tak se strašně bojím na ten film jít. Jo. A měla jsem radost, že se vám to povedlo. Jenom jedinou otázku jsem si kladla a to mě fakt mrzelo. Proč vlastně, protože lidé, které jsi vybral do dokumentu, se shodnou. Ale proč jste nešli do těch velkých korporací? Proč jste nešli do Google? Proč jste nešli do těch opravdu velkých nadnárodních ekonomických hybatelů, kteří si mohou všechno koupit, kteří mohou ovlivnit chod světa, ale pořád ho ještě vytěžují? My tam jako velkou korporaci máme Volvo. Já jsem vlastně usiloval o velkého výrobce telefonů a zkoušel jsem všechny možný velký výrobce telefonů, anebo jsem si říkal někdo v automotiv. A vložen jsem jako oslovoval, říkal jsem, vemte si, já po vás nechci prachy, já po vás chci, abyste vstoupili, nebo hlavně po vás prachy, klidně taky, ale hlavně, abyste vstoupili do příběhu toho filmu, protože chci vědět, jak vlastně vůbec přemýšlíte, jak uvažujete, protože toto jsem vnímal telekomunikace anebo automotiv jako segmenty, kde se to teď fakt jako velmi dramaticky mění. A plásli jsme si s tím Volvem, takže tam jsou, ale ty myslíš jako jít tam do té kontroverze, nebo jít do toho, proč to děláte jako špatně. Michael jako Moore, nechat se vyhodit klidně, ať tě vynesou z vrátnice Google nebo odkaďkoliv, jo. Ale říkala jsem si, proč tam není aspoň náznak toho, že jste to zkusili, jo, protože ti tvoji lidé si fakt jako přitakají, souzní, každý ze svého hlediska ví. Já ti řeknu, co se mi honí hlavou. Jo? Já jsem vlastně chtěl, první jsem chtěl říct, no protože my nejsme takhle jako aktivistický film, že bychom přímo řekli, tyhle činy dělejme tam tím směrem, pojďme. Na druhou stranu jsem se hned zastavil a řekl jsem si, no moment, ale toto je angažovaný film. My nutíme, my chceme vyvolat debatu, chceme vyvolat klidně i nesouhlasnou debatu, ale chceme vlastně, aby se něco hnulo. Jo? Takže vlastně jsem sám sebe jako zastavil v té odpovědi, která mě napadla.
Ale já ti řeknu úplně upřímně, mě vlastně vůbec nenapadlo, že by se mi do toho filmu hodilo, kdybych šel do toho Google přímo jakoby, a nechal se třeba vyhodit. Třeba jsem psal Elonu Muskovi a některým lidem v jeho širším okolí, kam se mě povedlo se jako nějakým způsobem dostat a neprosadil jsem se k němu, ale stejně ten motiv, proč jsem k němu chtěl jít, byl, že mě zajímalo to vizionářství. Ne ta potvora v něm, protože on dokáže být setsakra jako nelítostný hráč, ale spíš to vizionářství jeho mě zajímalo. Takže v tomhletom, pokud ti to tam chybělo, tak musím říct, protože jsem tohleto opomenul, nebo jsem tomuto nepřikládal takovej důraz jako těm ostatním věcem. Přestřihával jsi to, mučil jsi se s tím, nebo jsi od začátku věděl, jak to poskládat, aby to hrálo? Nevěděl. Navíc tím ještě, že člověk se probírá tím archivem jako za těch 25 let, tak toho je fakt strašně moc a těch variant je zdánlivě nekonečně mnoho. A do toho ještě Mirek Bárta samozřejmě jako v dobrém, myslím, a jeho vědecká teorie sformulovaná pro ten film, nebo jsme se domlouvali, že pro ten film je zjednoduší, oseká na ty nějaký pravidla, zákony, abych to já mohl taktovat tu první polovinu, dvě třetiny toho filmu podle těch kapitol, těch jednotlivých zákonů. Takže jestli si dobře pamatuju, ta verze, která šla nakonec do kin, má myslím číslo 23. Petr Svoboda, stříhač, patří do nebe. Zatrpělivost, laskavost a vstřícnost, jakou... Hele, Petře, já mám takový nápad, že bychom tam něco zkusili. Vždycky řekl, jo, přijď, najdu čas, uděláme. Ani jednou nezaznělo, jako, hele, už jdi k šípku, už se jdi bodnout. Klobouk dolů před takovým fakt, jako stříhačem. Co po nás zbyde, jako po civilizaci 20. a 21. století? To je jedna z věcí, co mě velmi zneklidňuje. Po nás zbudou zmizelé elektrické signály, protože vlastně všechno, v čem my žijeme, není. Jo, že to jsou, s dovolením tady tak, to zařízení samo o sobě o tobě nevypovídá vůbec nic, nebo hrozně málo, něco jasně taky, co se ti líbí za design a podobně. Ale nejvíc o tobě vypovídá ten obsah, to, co je na paměťových kartách a co ty máš v hlavě, v srdci, v duši prostě. A ve chvíli, kdy se tohle to smaže, protože to za těch tisíc let prostě pravděpodobně už nebude funkční, tak ta informace tam prostě není a po nás zbude jenom to harampádí, ale bez toho obsahu. Takže tam já se trochu bojím, co po nás zbude. A vždycky si říkám, jako nepřipadá mi, že je špatně, že se náš svět tolik virtualizuje, protože on se tím i přibližuje jako k duchovnu. A já si myslím, že určitý návrat do duše je správně, nebo připojení duše k té formě, která úžasně dorostla. Ale právě trochu leká, co zbude. S kým jsi chtěl ještě mluvit? A teď opustme civilizaci, seš tady jako moderátor Houseboatu, máš k dispozici celý svět, máš k dispozici lidi, co tě zajímají a témata. Podle čeho si je vybírá? Že mi ten člověk nesmírně zajímá a něco o něm vím, něco jsem o něm četl a podobně, anebo že mám v hlavě nějakou otázku, která mě trápí a říkám si, tenhle člověk by mohl znát odpověď. Jo. A kdybych se mohl... Tak prosím vás, paní Výborná, zavolejte mi Baracka Obamu, toho, s tím bych se rád popovídal. A i Michelle, kdyby měla čas, to by bylo fajn, zajímali by mě oba, s tím bych se rád takhle popovídal. Ten Elon Musk ale není tak nutný, ten mě tolik nehnal. Mrzel mě, moc mě mrzelo, když umřel Michail Gorbačov. Měli jsme domluveno, že bude v našem filmu, měl jet do České republiky, už byl hodina natáčení byla domluvená a on to zrušil snad den před tou návštěvou České republiky, takže to mě hrozně mrzí. To stejné byl Lech Valensa. Byli jsme už domluvení přesně jako na natáčení se vším všudy, taky pro film Civilizace. A on vlastně se dozvěděl diagnózu od lékařů a úplně se stáhl z veřejného života a ze dne na den se omluvil a prostě zrušil to natáčení, což jsem samozřejmě respektoval. Prostě to zdraví to dává. A... To jsou legendy politické, jo? Současní politici zajímali by tě? Asi jako není tam nikdo, kdo bych ti řekl, toužím po tomhle chlapu, ale asi by mě zajímal Boris Johnson. Zajímala by mě, jaká ta energie z něho jde. On je mi pocitově blízko Ericha von Denikena. Brilantně hovoří, brilantní má teorie, brilantní má přístupy, má obrovský motor a drive něco změnit, ale podobně jako Erich von Deniken při osobním setkání uměl ukázat slabost a strach,
že možná do smrti a asi určitě do smrti nenajde nezvratný důkaz, že má pravdu a že pak je neodbytně na stole prostě otázka, jestli fakt se celý život nespletl a že on to nebyl obchodník s deštěm, ale on si to fakt myslí, prostě to co napsal ve vzpomínkách na budoucnost a v příchodu Bohu a ve všem. A mě by něco podobného zajímalo u toho Borise Johnsona, protože já osobně ho podezřívám, že prostě na celou tu brexitovou notu naskočil, protože byl přesvědčen, že Brexit to nemůže vyhrát, ale jeho to zviditelní a bude lídrem opozice, aby pak se stal spokojeným jako prime ministrem Británie, která bude součástí Evropské unie. A to, že se to stalo, že ten Brexit jako vyhrál, že byla vlastně jeho obrovská osudová prohra. A mě by strašně zajímalo jako zacítit, jenom vidět, že mu změní se lesk v očích, nebo že mu trošku povolí ramena, když se tohohle dotkneme. A když si řekl, a nechtěl to, je to vidět, vím to. A jak bereš tu svoji práci? Já třeba rozhovory beru, jakože mám to štěstí, že můžu poměrně velké mase lidí v Česku ukázat někoho zajímavého, nějakou zajímavou motivaci, nějakou zajímavou myšlenku. A to je, nechci říct úplně poslání, ale to je to, proč to dělám. A proč to pořád dělám, částečně i ze svých vlastních důvodů, ale tohle je asi to hlavní. Proč to děláš ty, to, co děláš? Úplný začátek byl ten, že to je jako duševní hygiena. Já jsem jako opravdu jako usilovně cítil, že nutně potřebuji získat odpovědi na některé otázky a v médiích jsem to nenašel. Protože jsem říkal, to je prostě, s tím člověkem musím mít aspoň hodinu, aby mi to řekl. To není na jeden odstavec. A tak jsem si říkal, tak když to nikde není, protože fakt jako přepsat hodinový rozhovor, to já nevím, 20 stránek textu, tak to beru, že to žádný časopis nedělá. Tak jsem přesně tak. Tak jsem si říkal, tak já ty lidi zkusím poprosit, aby se na mě udělali čas. A aby to i jim dávalo smysl, tak to prostě natočím a dám to na YouTube. A taky jsem si říkal, kdo ví, třeba nejsem jedinej, koho ty otázky trápí. A ten čas postupně ukazuje, že jako jedinej nejsem. Teď tam těch odběratelů je nějakých 30 tisíc. Tak si říkám, tak to je dobrý, tak je nás minimálně 30 tisíc, kteří cítíme podobnou urgenci dobrat se odpovědi na otázky od odborníka v oboru. To neznamená, že on mi řekne, takhle to je a tečka. Ale že mi řekne, za ten svůj život jsem došel a za svoji vědeckou práci nebo sportovní činnost nebo hereckou, co já vím, jsem došel k tomuhle zjištění a vidím to takhle. A najednou já si můžu říct, tak takhle chytrý člověk, nebo takhle vzdělaný, takhle zkušený člověk o tom přemýšlí takhle. A já jinak. To je zajímavý, v čem se potkáme, v čem jsme jiní. A celý to je vlastně, mě strašlivě chybí dialog. Proč neděláš veřejnoprávní službu? Proč jsi soukromý? Protože mi tam nikdo nepozval. No jasně, a kdyby tě pozvali, tak prostě, protože já si to vysvětluji tak, že třeba aby si mohl natáčet, jezdit po světě, dělat, co tě baví a tak dále, tak potřebuješ být soukromník, protože jinak bys to neskloubil. Já sedím denně v rádiu, teda taky ne, ale jako jo, musím. Jo. Toto tam určitě, takhle, nikdo za mnou nepřišel, že by to chtěl, a já jsem třeba zkoušel, že jsem i nabízel jako veřejnoprávním médiím, říkal jsem, ty videa tak, jak jsou, jenom je tam zveřejněte. Já budu hrozně rád, že to třeba někdo bude jako vidět nebo slyšet. A oni mi řekli, že to nechtějí. Což jsem si říkal, to, a vůbec to nevnímám osobně, nevnímám to jako křivdu, to jsem si vysvětoval spíš tak, že jsem si říkal, jasně, tak oni mají nějakou svoji výrobu a je nonsense, aby přebírali nějakýho, jakýhokoliv youtubera a dávali ho k sobě. Že jako kdybych to možná celý zavřel a přišel a řekl bych, mám zájem to dělat jenom na úrovni prostě jakéhokoliv veřejnoprávního média, takže by mě prostě pak třeba se mnou začali vyjednávat, tak by možná řekli, že to vůbec nechtějí. Jako, jo. Ale přijde mi, že to vlastně z mé strany byla jako vlastně stupidní nabídka asi, jo, asi co by s tím dělali, s těma videama. Ale ta další věc je, že kdyby náhodou nějaká takováhle otázka přišla, tak si myslím, že by tam mohl nastat problém, že já bych řekl fajn, ale já ty věci někdy předtáčím, někdy dělám hned, někdy to je na díl. A i když třeba už dávno nejsem půl roku z roku pryč, a třeba to jsou dva měsíce za rok, tak i to prostě udělá samozřejmě velkou kaši v jakýmkoliv plánování. Jo. My jsme oba dva v jisté době měli velkou slabost pro cestovatele, dobrodruhy, pro lidi, kteří se dopouštějí nějakých výjimečných počinů a tak dále. Mně tahle touha svým způsobem už odplynula. I vlastně s nějakou vlastní potřebou si něco dokázat. Jak seš na to? Souhlasím, že ta fáze rozhodně byla a bylo strašně zvláštní, když jsem se vrátil letos z Antarktidy, kde teda se mě splnila moje veliká touha. Intenzivně jsme se spolu o tom bavili, že ho plánovali, vymýšleli.
že jsem teda se vyškrábal na Mount Vinson a došel jsem na jižní pól, čímž se vlastně završily moje největší cestovatelské sny, tak jsem se vracel a říkal jsem si, no jo, a budu to teď cítit jinak, bude to jako jiné nebo něco. A musím říct, že já vlastně furt ještě nevím. Jo, už to, že jsem byl v Antarktidě, považuji za jako dárek navíc. Já jsem byl tak nějak srovnající, že se tam v životě nedostanu. Ale je pravda, že se mi nesmírně ulevilo. Jo, a ještě já sám nevím, co to je za úlevu. Jo, že je mi jako hrozně hezky, že jsem tam byl a viděl a že teda to mám, že jsem viděl i ten sever, i ten jih a že to jako můžu nějak srovnávat. Odškrtnuto jako? Já si myslím, že to není odškrtnuto. Jsem se o tom s kým si bavil a dopustil jsem se takového přirovnání sám, nevím, jako jestli to nezní stupidně, ale mě to pocitově je nejblíž, že já tu planetu vnímám jako ségru. Jako dobrou, jako sestru, se kterou si skvěle rozumím a kterou mám rád. A tím, že jsem byl na severu i na jihu, tak už si troufám říct, že ji fakt znám. Že ji nějak jako docela rozumím. Že vím, já mám sestru, mám sestru Kateřinu, mám ji strašně rád. A samozřejmě nikdy nebudu mít její srdce, její duši, její hlavu, ale mám pocit, že se nějak známe, záleží mi na ní, pečuju o ní nebo prostě mám o ní starost. A takhle podobně mám ještě jednu ségru a ještě jednu sestru a to je planeta Země. A tím, že jsem byl na tom jižním pólu a viděl jsem tu úžasnou Antarktidu, tebe to uhranulo úplně stejně, to vím, jak jsi mluvila, co jsi napsala v knížce, jak to vnímáš, tak jsem si říkal, jako teď mi to dává smysl, teď tomu nějak jako líp rozumím, nebo teď to nějak líp cítím. Takže toto je pocit, který se jako prožívám s tím. Nikdy jsme spolu na žádné výpravě nebyli, ale oba dva známe ten pocit, kdy se úplně bílou, totálně prázdnou krajinou, prostě s nekonečným horizontem někam suneš a táhneš si to svoje, buď v batohu, anebo na sáník za sebou. Dokážeš to nějakým způsobem popsat, nebo lépe zkus popsat, co to vlastně s tebou dělá, když v tomhle prostoru se pohybuješ už delší dobu, jak ho vnímáš, jak to vlastně máš u sebe. V naprosté většině případů to je vlastně pocit největší svobody, obrovské svobody, protože všechno, co potřebuju, mám u sebe. To, co u sebe nemám, opravdu nepotřebuju. Takže tam mizí všechny aspirace a touhy, jaký bych chtěl auto, nebo já nevím, co za blbost by to mohlo být. Prostě to, co potřebuju, to mám. Takže všechny mé potřeby materiální jsou zcela pokryté. Je to o mojí vnitřní cestě a to má spousta polárníků, že to je o tom, co se mi najednou samo vyjevuje, jaký situace, jaký pocity, jaký myšlenky se mě vrací, že si dožiju radosti, dožiju si smutky, dožiju si křivdy, přehodnotí se ve mně některé situace, já si řeknu, aha, tam jsem na ty lidi naštvaný, ale když jsem to vlastně udělal já, nebo naopak, tam si něco vyčítám, ale já jsem vlastně byl nevinnej, to vlastně bylo celý jinak a najednou mi ty věci dojdou. Takže pro mě asi slovo, které bych tomu řekl, dvě slova, svoboda a mír, ale ten mír v tom slova smyslu, že najednou ty věci a ten život jako začne dávat smysl, že on si tak jako sedne a srovná. Usebrání, tomu říkala Anna Hogenová, když jsme se bavili. Mír je dobré slovo, já mu rozumím. Jo. Já nevím, jestli civilizace dobrá zpráva o konci světa je opus magnum, ale v každém případě je to 20 let tvojí práce. Co budeš dělat dál? Já mám nějaké věci rozmyšlené. Na jednu stranu jsem hrozně rád, že je civilizace hotová. A že to fakt, jako si řeknu, hotovo. A i to je tak, že jsem chtěl něco sdělit, co jsem za těch 25 let viděl a teď jsem to řekl a tím pádem nemám pocit dluhu sám sobě za to období. Nemyslím si, že bych teď jako světu něco řekl a teď ten svět se jako celý zastaví a řekne o, velký, horký. To ne, ale sobě mám pocit, že to nedlužím. Na něco jsem přišel, takhle to vidím. Třeba to je blbě, ale přišel jsem na toto. Dělejte s tím, co umíte nebo co uznáte za vhodné. Takže to je nesmírně osvobozující a teď mám potřebu. Nevím, jak to máte vy, ale já jsem v tomto pověrčivý. Jakmile se nějaké plány říkají moc dopředu, tak to dopadne přesně podle toho známého přísloví. Znáte to, že jo? Chceš rozesmát bohy? Tak plánuj. Proto ve většině případů o svých plánech nemluvím. Jelikož jsme ale s Lucí měli dohodu, že se oba můžeme ptát na co chceme, tak jsem jí odpověděl. Ale s dovolením to schovám do zóny pro předplatitele. Ti jsou vlastně účastníky mých plánů. Díky naší spolupráci, vzájemné komunikaci a jejich podpoře můžu chystané plány uskutečnit. Jedeme v těch projektech spolu. Kdo chcete, můžete jít na moje odběratelské kanály, ale nikoho vás nenutím.
Oproti jiným videím jste si možná všimli, že dnes sem nedávám žádnou výzvu k odběru ani k lajkování, ani k odebírání předplatného, protože sny a plány jsou svým způsobem svaté. Civilizace, dobrá zpráva o konci světa, ta se těžko dělá bez kalkulu na výsledek, ne? Přece chceš, aby lidi nějakým způsobem přijali tu myšlenku, kterou jim chceš vyslat. Já upřímně řečeno přemýšlím nad tím, že nechci být falešnej teďka. Že moje touha je, aby lidi začali diskutovat. Aby vést existenciální debaty, když půtat se klidně nad pivem, nebyla hamba. Já jsem zjistil, mě překvapilo, kolik lidí v mém okolí, když jsem začal s nimi zapřádat debatu na to, co bude se světem a co v tom světě, kdo z nás má dělat, tak se tak jako styděli, jako že prostě ctnost je vlastně držet hubu a krok a makat a chodit a když tak brblat nebo jako pak volit třeba, ale jako vlastně, že mluvit o světě, o řádu světa, proč něco je, že jako hromada lidí považovala takový, jako to jsou keci. Takže ta moje ambice byla jakoby legitimizovat tuhletu debatu k různým stolům a do různých společností. A já jsem samozřejmě rád chválenej. Jo, mně se líbí, když mi někdo řekne, to stále udělal hezky, nebo to se ti to povedlo. To jako je mi milé, ale nějak s tím filmem fakt si to myslím. A opravdu si myslím, že jako nekecám, že to ze mě nemluví faleš, že jsem nějak jako srovnaný s tím, že se mnou ti lidi nemusí souhlasit. Jo, a věřím, že se i může stát, že s tím, že jsem se úplně spletl. A napadá mě i několik variant, kdy se ten svět může ubrat úplně jako jiným směrem. A pro mě to je jako důležitý, že jsem jakoby řekl fakt, na co jsem přišel. A doufám, že se to někomu jako může hodit. Že si pak řekne, a tam vlastně není špatný nápad, to se mě hodí a zařadí to někam do své jako konstrukce. Počítali jste s tím, že by mohla přiletět Černá labuť? Tak do toho přiletěla. Scénáře Miroslava Bárty? No, jasně, tak asi, když se... No, ale vlastně ne, protože mám-li se bavit o válce na Ukrajině, tak to je celkem jako součást toho scénáře kolapsu civilizací, to protože ta válka tam prostě. Je. Ano, to samý ten covid, který prostě fakt už tehdy v tom, já nevím, 15. 16. roce, když jsme kouřili tu šíšu, jak opakujeme tu historku, a fakt to tak bylo, když jsme se o tom poprvé bavili, tak už tehdy jsme si povídali o tom, že dřív nebo později přijde nějaká velká prostě infekce, která ten svět zastaví. Takže přišlo. A jako vyloženě Černá labuť, no bylo neuvěřitelné, jak bylo strašně komplikované to dokončit. Fakt, to normálně tam se skládalo. Zvukař dostal covid, pak se úplně zrušil disk, na kterým byl kompletní zvukový mix, tak se to muselo napravovat. Grafik skolaboval, klekly servery na Barandově, a já už jsem říkal, co se ještě stane? Jako prostě to už není možný. Fakt to jako... To byly nervy, zátěž a jsem strašně rád, že už to je hotový. Děkuju, že jsi mi půjčil houseboat. Držím palce. Služební hlášení, mluví se o plánech. Mě teda překvapil, mě velmi překvapil, no a těším se, že třeba někdy spolu vyrazíme na těch lyžích, když to dobře dopadne. Tak jo, tak já ti řeknu víc, co to na jaře chystáme a uvidíme. Taky. Víš, co to je? To je pro tebe dárek. Já teďka mám jako veliký frajer. Že já mám pro hosty, mé talk show, prosím, mám dárek. Dobré, lahev na vodu. A tady to má houseboat napsaný na sobě. Ty jo, a to je hezký, děkuju. To je fakt. Tak já děkuju, že jsi přišla. Ty jo, já děkuju, Petře. A to má normálně sítko. A že se to dá rozšroubovat i tady uprostřed. A tam se pak jako třeba dát čaj nebo nějaká náplň. Nebo prostě, a dá se to použít jako shaker? Jo. To je vychytaný, no. To je ale fakt vychytaný, to jo, je super. To jsme s Bušmenama dohodli a já teďka dělám machra. Právě. Tady máš krabičku. Tak jo, díky. Díky. Ahoj. Ahoj. Díky, že jste poslouchali až sem. Těším se na další setkání. Ahoj, Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bušmen.